Jan Bendik, zpěvák, skladatel a jeho chuťový trojboj. Honzo, já děkuji, že jsi přijal pozvání do mé show. Já děkuji. Já jsem si dnes pro tebe připravil chuťový trojboj, což znamená, že během našeho interview ti budu postupně do pusy vsypávat pepř, skořici a chili dle tvé chuti, protože já vím, že velmi rád dochucuješ jídla, takže já myslím, že by ti to nemělo dělat žádný problém, že to jsou klasická dochucovadla. Takže jdeme na to. Honzo, my v tom interview začneme od tvých hudebních začátků, které nebyly v Čechách, ale byly v Anglii. A v Anglii to bylo s kapelou Gypsy Brothers. Ano. A vy jste tam objížděli různá města, nebo jak to bylo koncipované? Jo, to je pálivý. Sorry. Gypsy Brothers a objížděli jste tam města, z kolika členů se skládala kapela, jaký jste měli repertoár? Byli jsme pět členů v kapele. Jezdili jsme tak různě po Anglii, po Liverpoolu a hráli jsme tradiční romskou hudbu, ale hráli jsme to trošku ve stylu Gypsy Kings a tak, takže to ale bylo hodně. Ale jste narodil v Čechách a pak jste se přestěhovali do Anglie, ano. A tam jste začali s touto hudbou. Ano. A ještě před tím odjezdem do Anglie jsi věnoval hudbě i v Čechách nějakým způsobem, nebo to začalo v té Anglii? Můžeme skořice. Jak zněla otázka? Já jsem zpíval už od svých 4 let a snad v 6 mě táta a máma dali do Zušky. A tam jsem hlavně pak účinkoval ve sboru Bonipoery, takže já jsem zpíval takovou klasiku jako opera a pak lidové písničky jsem hlavně zpíval. Na tenhle ten styl, který teďka zpívám, jsem přišel až tak ve 12, ve 13, jasně, protože jsem pak přišel na to, že můžu umět ještě něco víc, takže jsem se začal učit takový ty gospelový kudrlinky, víš, jak tam černoši dělají ty kudrlinky. Chtěl jsem, že to v sobě mám, takže jsem pak přešel na ten styl a k té opeře už jsem se nevrátil. No. Takže jsem zpíval už od malička, věnoval jsem se tomu, hrál jsem na housle 4 roky. A na klavír od malička, takže... Takže multitalentované dítě, no, se dá ne, říct. Ne, já jsem se tak dlouho učil na ty nástroje, že teďka ani nevím, jak vzít ty housle do ruky, fakt, to je strašný. Z Anglie se vrátil do Čech a vstoupil si do soutěže Superstar, ano. Kde si poměrně dost exceloval, dostal ses na 4. místo, pokud si správně pamatuju. Dobrá. A od té chvíle ta kariéra šla raketově nahoru, protože vaše řada byla vlastně jednou z nejsledovanějších. Takže co se potom událo, hnedka potom, co si vlastně vypadl, jaký byl ten schon toho všeho? Protože myslím, že spousta diváků One TV si nedokáže představit, co to je, když takhle někoho raketově vystřelej. No tak já, když jsem hlavně vyšel ze Superstar, tak jsem to vůbec nějak nevnímal. Mm-hmm. Mě bylo 15 roku, já jsem myslel, že prostě bude jenom soutěž a tím to končí. Já jsem nevěděl, že nějaká kariéra vůbec bude dál nebo... Takže nevěřil jsi tomu, když jsem skončil, nevěřil jsi, že by dostal tu příležitost? Ne, já jsem pak počítal s tím, že se vrátím pak do Anglie, zase půjdu na školu. No a pak jsem právě po té Superstar viděl, jak všichni jakoby měli zájem a najednou jsem viděl ty koncerty a najednou jsem viděl všechny ty nabídky a to, že jsem si v 15 letech hlavně vydělal pak peníze, jasně, svoje vlastní, takže... Což se málo povede v dnešní době, že? Co si bude Já jsem vůbec nevěděl, co s těma penězma mám dělat a myslel jsem si, že to bude trvat věčnost a všechno jsem hrozně utrácel. Mohl jsem si koupit, co jsem chtěl a dělal jsem před mýma kamarádama, prostě víš co. Pak jsem dostal různé nabídky, třeba se Woufarnou, ten duet, ten mě hodně zase pak vyšvihl nahoru, pak s Hanou Zagorovou jsem měl spolupráci a... Ty ses najednou ocitl mezi těma matadorama už tý hudební scény. Přesně, no a pak tam těch nabídek zase bylo ještě víc a já jsem furt myslel, že už je konec, že jestli to má jít ještě dál. No a pak jsem si začal teda věřit ještě víc a do toho pak byli různí manažeři, kteří mi naslubovali hrozně moc. Tak to bývá. S nima jsem pak ukončil spolupráci, byl jsem pak v New Element, tam jsem ho tamtud taky odešel, no a teď jsem... A teď jdeš úspěšnou solovou dráhu vlastně až doteď. No a teď jsem právě s mým přítelem a zároveň manažerem, který se o všechno stará, myslím si, že to jde úplně skvěle a dělám všechno fakt, co mě baví. Deska je v plánu a hlavně ty videoklipy a ty singly, takže super. Mám radost. No. Ty už jsi to trochu nakousl, že máš přítele, takže ty jsi kdy zpátky vyautoval do společnosti. No, je to 5 let zpátky, co jsem se přiznal a žije se mi úplně fakt líbí, já nevím, jestli ty to určitě znáš, no, to bylo. Po mě to hlavně lidi věděli, jako tam jenom ty faninky tomu nechtěli věřit. Furt jako nechtěli věřit, jasný. A nechtěli si to připustit, jinak všichni okolo mě. Ale nedošlo k číselným ztrátám na fanpage, když se přiznal, že ne, já si myslím, že tam to rapidně nějak nekleslo. Já si právě myslím, že ne. S otázkou homosexuality se vždycky pojí částečně i šikana a ty si vlastně už zažil double šikanu, kdy vlastně to bylo za homosexualitu a zároveň za to, že jsi Rom. Jaký tam byl ten konflikt? Chili.
Já jsem venčil svoje psy v parku na Grébovce a tam prostě byla parta chlápku a tam prostě do mě úplně do plynu s tebou a takhle a fakt, že mají do černého a tak dále, do černého píp, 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 píp a takovýhle nadávky a jako i mě nějak extra úplně nenapadly, no, dali mi teda pěstí do břicha. No, to si myslím, že je dostatečný napadení. No a tak nic se mi nestalo, díky bohu, tyjo, fakt, protože já jsem ještě potom měl fakt hrozný trauma, že jsem nikam nechtěl jít. Já jsem to bral tak, že co když se zase někdo ukáže, a tak já jsem fakt má takový dva měsíce nechodil sám ven. On se mnou chodil můj přítel a nebo moje kamarádi a buď to jsem chodil ven psi fakt přes barák a to bylo všechno. Hmm. Tři věci, bez kterých nejdeš vystupovat. Bez oblečení. Oblečení, správně. Bez mikrofonu. Bez mikrofonu. A bez hudby. Hudby. Co? Hudby. Bez hudby. Já už tě nebudu dlouho při našem interview trápit. Každopádně vzkaz vlastně tvým fanouškům a divákům One TV, co tě v nejbližší době čeká, co připravuješ a na co se můžou těšit. No tak fanoušci se mají těšit na, můžou těšit na spoustu věcí, hlavně teďka premiéra 4. dubna na můj nový videoklip, na můj nový single Roma Boy. Roma Boy. Pak vlastně mě čeká spoustu dalších projektů, hodně tanečních písniček na léto, spoustu krásných balad a nových videoklipů. Hlavně deska mě pak čeká konečně po těch 5 letech nebo 6, takže se fanoušci mají opravdu na co těšit. Tam bude hlavně mix mých nových písniček a mix mých vlastně starších písniček, který zpívám na koncertě. Takže bude znatelný jakoby ten rozdíl, jak hudebně rosteš vlastně, ano, když tam budou starší, novější. No, bude to takový, tam bude takový příběh, dá se říct, že těch písniček od začátku až do konce, od těch nejstarších do nejnovější. Jinak mě by ještě zajímalo, ty jsi natáčel ten poslední videoklip právě Roma Boy a já jsem si mohl všimnout, že jsi tam měl obsazený nějaký zvířata. Ano, měl jsem tam vlky. A přežil jsi, koukám? No, končetiny zůstaly. Já musím říct, že jeden ten nejmenší, ten to takový to štěně, který na ty lidi úplně nebylo zvyklý. A malej měl furt kňapavou. No, ten hrozně, já jsem prostě šel pak jenom na záchod a hned po mně jako vyjel a já říkám, no tak to vůbec, já s nima nebudu točit. A pak jako super, a vypadá to úplně skvěle s těma velkama. Tak já ti popřeju, ať se videoklipu daří. Děkuju. Ať se songy objevují v rádích, ať se to dostane do zahraničí a ať jsi zkrátka šťastný a na to si tady dáme poslední lžičku. Vezmeme třeba skořice zase, protože to je velmi oblíbená. Já to se pál, co řekneš. Dobře, tak v tom případě dáme chili. No, tak jo, tak. Tak, já si dám skořici. No, vankyni, já ho smejkal.